Tak lidi, dneska natočíme konečně trénink v Falici, jdeme dneska ve čtyřech, kluci stojí tamhle za kamerou, protože já nemám roušku teďkon, každopádně já už normálně cvičím bez roušky, mám to v píči, ale jelikož jsem solidární, tak si dneska vezmu na video, budu tady dělat trošičku šaška, ale já ji fakt nenosím, takže policajti, přijďte si pro mě, vole. Tak, to bychom měli k úvodu. Dneska se pokusím dát 270 kg dřep, abyste viděli, že se pusovat ty třístovce vybuzeranti, abyste viděli, že jsem kurvatý mrtko furt nejlepší dřepař na světě. V tom dřepu stojí celý trénink prostě, to je základ alfa omega celého života. Takže teď už nebudu kecat a budu cvičit, takže koukejte, bavte se a smějte se, až se utrhnu. Mimochodem, tyhle ty kraťasy jsem měl vole na sobě, když jsem se utrh. Dívej se, co to se to. Já jsem šel dolů dělat to cvak, cvak a byl konec. A je to venku. Půjdu po 25, co jsem už dlouho jako nedělal, takže půjdu 70, 120, 170, 220, 270. I bez roušky ser na to, vole. Ser na roušku, vole. Ne. A je ono. Takhle si dělají nový osobáky. Pičo, vole. Jaká lidka, vole. Teďka sluší z nosu, vole, kávole, nic, vole, bum, mrtvej. Ako? Mimochodem, tenhle borec, to je vlastně bývalý, nebo je to mistr, kolika, pěti? Kolikrát jsi byl mistr republiky? Sedmkrát. Sedmkrát mistr republiky ve sprintu a mistr Evropy ve sprintu. Já si myslím, že jsem měl legendama. No a dneska vlastně je to majitel tady plzeňského Burger Kingu. Ha? Počkej, vole. Jdem, počkej. Jsou vždycky největší, no. Ty stále minulé, vole. Jo, vole. Roušku, vole. Kolik tam bylo? 160, vole. 160 ještě lehký, vole.
70. Takže jdem 220, ještě bez bandáží. Laučkou. Pojdem na to. Teď vám ukážu dva nejsilnější trpaslíky. Dominik Hošek a Tomáš Kunc. Vůbec znáte, vlastně Tomáš Kunc je dvojnásobný mistr světa federace GPC. Má vlastně kolik světových rekordů? Pět světových rekordů. Dva ofiko. A Dominik je vlastně ho nástupce ve stejné váze do 60 kg. Má vlastně mrtvý tah 200 kg, dřep 180, to by si měl dvakrát, ne? A bench má taky prostě strašnou váhu. Takže vidíte, že šampion připravuje zase šampiony. Tam není Petr Váco, hovor. Já vás zabiju. Tamhle je, na Lekpresu, dělej. Je to zdravý, jo? Tak dělej do píči, jdem. Pojď. Nejste vy šátkové, ale buzeranti korytecký a chřívněte, vole! Takhle se to dělá, vole. No a teď zase uklidíme, jdem pokračovat v tréninku, ne? Že se vracím v plný palbě. Vtip je v tom, že vlastně v žádný palbě. Mám tam fakt jenom 500 testáků, jak jsem říkal, na Instagramu. Nic jiného. Hraju si teď trošičku s jídlem, hraju si teď trošičku s úpravou estrogenu a prolaktinu, na což jsem jediný, kdo tomu rozumí, s prolaktinem a s estrogenem nejvíc ze všech. Jo, spousta je tady šašků, který si hrajou na trenéry. Ale já jsem trenér. Kde jste tady mý svěřence, který tady dřepou rakety. Viděli jste tady dva světový šampiony, vlastně trojbojový. Viděli jste, že já jsem pořád šampion a chystám se na těch 300 a těch 300 myslím smrtelně vážně. Jestli to bude smrtelný, to se uvidí. Každopádně ne pro mě. Takže těšte se na další videa, vykundy, vole. A nebuďte tak zasraně špatný, vole. A fuck off, korona, vole.